normálně dneska budeme koukat na nějaký to videjko, jo. A to je, že něco to a jdeme na to. Pojďme se podívat na kauzu, která obletěla celý český TikTok. A nebyl jsem v ní zapojen já. Jak je to možné? Celý český TikTok. Našel jsem 3 videa na tohle téma, které na mě vyskočily a každý z nich má minimálně 500 000 zhlédnutí. Ty vole, jako je reálná validní kauza by měla být, že brzy končí pro... 500 000 zhrnutí, kámo. To by se měl dát na TikToku. Kámo, tak to by jsem byl milionář. Ne, dejte like, odběr a zvoneček. Jo? Jo? Tady nejsem milionář merče, který můžete už teďka najít na bigmerch.cz nebo první odkaz dole v popise. Real? Jo, je to velmi probíraný téma, kontroverzní a komentovaný. Pojďme se podívat, o co tedy jde. Protože jsem nebinární. Ale ne, stále se... A jméno Freddy mi sedí nejlíp. A pokud jde o rody, tak nejspíš ono. Protože ani ona, ani on, to prostě nejsou. Nepatří dětem do hlavy, jste normální. Já to úplně nenávidím už. Nenávidím vás, vole. Tak, tady už máme rovnou Petrův nápad. A on to Netflix musel stáhnout, ne? Myslím, tady tohle z toho. Nejsem si jistý, jestli to stáhli, ale slyšel. No prostě, oni tam řeší takovou věc, že co na TikToku bylo tadyto a protože to nepatří pro děti. Jo? Jdeme dál, kámo. Dejte like, odběr a zvoneček. A dejte si něco dobrého. Něco dobrého. Jsem, že s tím měli docela dost problémů, takže asi... Názor a já s tím víceméně souhlasím. Každopádně to si pojďme rozebrat až později. První bych chtěl říct něco málo k tomu seriálu. Je to tedy pohádka, která má... Ale to byl úplně stejný přešlap, jako když dělali ty cuties, kde byly nezletilý holky a byly v tom filmu hodně nešťastně vyzobrazený při... prostě tam dělali věci, co působily hodně nevhodně. Abych to řekl jako co nejlehčí, jo? To byl taky jako hodně velký přešlap a dejme tomu, že ten film byl ráj pro pedo lidi. Má mířit na předškoláky. V originálu se jmenuje Ridley Jones. V češtině je to Ridley Jonesová, strážkyně muzea. A 23%. Víš, co je vtipný, že tohle je pořád 10krát lepší hodnocení, než který má Likehouse. Má 5 sérií. Tenhle animovaný seriál byl vysílaný na Netflixu, jak jinak, a byl až do té 5. série, kdy tady ten Bison mluvil o tom, jak se cítí a jak se identifikuje, brán poměrně pozitivně, akorát teďka se na ten seriál strhla vlna nevole a vážně solidní kontroverze. Proč jsem o tom seriálu mluvil tak, jako že byl vysílaný? Hele, já řeknu extrémně nepopulární názor, určitě se mnou nikdo nebude souhlasit. Ale tyhle sračky prostě nepatří do seriálu pro děti. Já vím, že řekl jsem ten odvážný názor, to... No tady to prý, že nemá práci pro děti. Jo. Já nevím. No, jdeme dál. Ale za mě, ať se jako každý myslí, co chce, nebo ať se každý cítí, jak chce, ale tady tohle není něco, čím bys měl zatěžovat děti.
Ty děti bys určitě měl učit k nějaké jako vzájemnému respektu, vzájemnému pochopení, ale nemyslím si, že zatěžovat je takovýhle srkama je něco, co potřebujou vidět v tak útlým věku. Obzvlášť, když tady tohle je film, na který prostě koukají doslova batola. Tak je to hrozně zbytečný. Stejně tak, jako si myslím, hele, pokud někdo chce projít změnou pohlaví, ať klidně jde, je mi to, ale nemyslím si, že ta změna pohlaví, ta operace a všeobecně ten proces by měl být dostupný pro děti. To je absolutní sraka. Děti by k něčemu takovému v životě neměly mít přístup. V moment, co ti je 18, je mi to jedno, děti by tady k tomuhle prostě přístup mít neměly, protože reálně do té doby, než tě alespoň těch 18 let, tak na tohle nemůžeš mít nějak víc edukovaný názor a být nějak schopný se racionálně rozhodnout pro takhle zásadní věc. Prostě změnit si pohlaví není něco, co jako si za rok řekneš, že to mě já to dám zpátky. Ne, to už jako nedáš zpátky. Vysílaný na Netflixu, tak to z toho důvodu, jelikož očividně Netflix měl stáhnout tenhle seriál. A by the way, mám pocit, že v Americe je jako do států, kde nezletilí na tyhle operace můžou jít, což je absolutně jako crazy. Jo, myslím, že v Americe jsou státy, kde si můžeš nechat změnit pohlaví, když nejseš dospělej, ale aby si otevřel pivo před tím, než tě je 21 let, to ne. Ale aby si šel do armády, když tě je 18, to jo, ale ne, vole, pivo si dáš, až ti bude 21 prostě, si. Takže tady to video už je konec. Zbytek si dokoukáme na druhém části a jo, dejte like, odběr a zvoneček. Čau.